Hra Moskožrout u nás loni sklidila velký úspěch, rychle se vyprodala. A přestože moje cesta k ní nebyla úplně jednoduchá, ale k tomu se ještě dostanu později, tak teď jsme se kromě dotisku a malých rozšíření dočkali také dvou samostatně hratelných větších rozšíření za hranice evoluce a za hranice věčnosti. My jsme je hráli už desetkrát, těch deset partí je rozdělených mezi tyhle dvě krabičky, dostala se mi od Rexer a teď vám ukážu, v čem se liší a pak vám povím tu svoji nesnadnou cestu k Moskožroutovi. V každé ze samostatně hratelných krabic najdeme balíček 40 až 50 karet, z nich se v jedné partii jednomu hráči dá 10, druhému hráči dá 10 a ten zbytek se prostě nepoužije, ten je pro větší variabilitu v příštích hrách. Každý hráč dostane dva mozkožrouty, počítadlo životů se třemi životy a cílem každého z hráčů je prostě zlikvidovat toho druhého, tedy stahnout jeho životy na nulu. A když hráči začínají hru, tak si z toho balíčku deseti karet pět vezmou do ruky a kdykoliv v průběhu hry klesnou karty právě pod těch pět, tak si doberou z balíčku kartu novou. Já bych si ty karty prohlídla a kdybych začínala, tak mám v zásadě jen jednu možnost a tu některou ze svých karet vyložit. Tak mně by se mohl líbit třeba tenhle medoborec, protože je silný. Každá karta má nějakou sílu, nějaký efekt, po případě může mít nějaké klíčové slovo, které tam není vysvětlené, ale najdete ho vysvětlené na lama kartě. Tady je přehled těch pěti základních klíčových slov, případně tady potom jsou podrobněji do vysvětlené i ty jednotlivé herní pojmy nebo efekty karet. A to bez ohledu na to, s jakým rozšířením zrovna hrajete, nebo jakou tu krabičku základní vlastně hrajete. Tak, takže já bych si vyložila medoborce. A teď přichází to zajímavé, že třeba mému protihráči by se zdálo, že ten medoborec je fakt dobrý, že prostě nemá jako nic, čím by mi později dokázal porazit a zlikvidovat kartu se silou 9, a tak řekne, já hraju Moskožrouta. Jednoho ze svých Moskožroutů zahodí a ten medoborec se stane jeho kartou. No, tím jako by vyplincal svůj tah a byla by řada na mě. Já bych si, jak už jsem říkala, bývala musela dobrat do těch pěti karet a zase bych něco šla dělat. Další možnost, která se v, té, v tom vašem tahu dá provést, kromě vyložení karty, tak kdybych už nějakou kartu měla vyloženou, tak můžu říct, že s ní útočím. Tak dejme tomu, že tuhle kartu bych měla před sebou, řeknu, že s ní útočím, potom teda záleží, jaké by byla ta klíčová slova na té kartě, jaké by tam případně měla efekty. Ale obecně ten útok probíhá tak, že teda já řeknu, útočím touto kartou a protihráč má na výběr, jestli se bude bránit. Některou ze svých karet dle vlastního výběru, anebo se bránit nebude a potom ztratí život. Když se bránit bude, tak se obvykle porohnají právě ty síly na kartách. Karta s vyšší silou vyhrává hru, karta s nižší silou by odešla na odkládací balíček. Pak ale právě záleží na těch klíčových slovech, protože když je třeba na té nestvůře, která prohrála klíčové slovo jedovatý, tak prostě umře i ta nestůra protivníka bez ohledu na to, jak byla silná. Když by tam bylo slovo lovec, tak já bych si mohla vybrat, kdo se tomu mému útoku bude bránit, která z těch soupeřových nestůr. Nenápadné nestvůry to jsou hrozné potvory, protože těm se můžete bránit jenom jinými nenápadnými nestůrami. Odolné nestůry mají dva životy, takže neumírají hned, ale až na podruhé. A pak tam jsou ještě zuřivé nestvůry, které útočí dvakrát za sebou. No a já teďka spíš tak jako už přejdu k tomu, jaká jsou vlastně specifika těch samostatně hratelných rozšíření. Když se budeme bavit o tom za hranice evoluce, tak tam jsou karty, které se můžou vyvíjet. A taky tam jsou karty, které na sobě mají klíčové slovo akce, což v té původní základní hře nebylo. Já tady mám právě jednu z těch karet, co se můžou vyvíjet, to je tady zvědavý pulec. A to, že se může vyvíjet, poznáte tak, že tady má vpravo napsanou úroveň 1. A vy právě se můžete, krom toho, jak jsem říkala, vyložení karty anebo útoku na protihráče, rozhodnout, když jste na tahu, vyhodnotit některou akci ze svých karet, které už máte před sebou vyložené. Takže já bych řekla, dělám akci a dostávám jeden život. V tu chvíli, kdy tu akci provedu, je tady popsáno, že se ten můj zvědavý půlec vyvine v žabího proroka. Takže já bych si z balíčku karet, které se dají na začátku hry bokem, tady našla žabího proroka, přikryla bych s ním toho zvědavého půlce a odteď už mám tu kartu vylepšenou. Takže jak vidíte, jednak vzrostla její síla, druhá se zlepšily její schopnosti, protože půlec byl jenom jedovatý, žabý prorok, ten už je i odolný. A kdybych ještě později ve hře spustila akci na žabým prorokovi, tak se mi takhle otočí na třetí úroveň, ta je nejnižší, stane se z něj požírač světa a ten má ještě vyšší sílu a uh, může mít i ještě lepší efekty. Takže to je, co se týče toho evolvování. No a právě hra za hranice věčnosti, to znamená ta druhá krabice, ta nemá žádnou koule evoluci, logicky, když se to tak nemenuje, ale ta má zase karty, které pracují s odhazovacím balíčkem. Že tady v horní části právě můžou mít napsaný efekt, který funguje, když je karta v odkládacím balíčku, že třeba prostě nepřátelské nestvůry nemohou útočit za určitých podmínek, nebo naopak mohou útočit, jsou silnější. A druhé, specifikum právě toho samostatně hratelného rozšíření za hranice věčnosti je to, že, a teď já to tady někde musím najít, jo, tady, že může tam být klíčové slovo posil tuto nestvůru dvěma kartami. Posil znamená, že z odhazovacího balíčku ať už svého nebo protihráčova. Vytáhnete příslušný počet karet, ty podsunete pod tu vaši vyloženou kartu a za každou podsunutou kartu je roste síla. Takže když byste tady pod mravenčí zombie hordou podsunuli další dvě karty, tak nebudou mít sílu 7, ale 9. Přestože pravidla mozkožrouta asi vysvětlíte komukoliv, tak bych se nedivila, kdyby se při první partii váš spoluhráč netvářil úplně chápavě, protože většinou ta pravidla právě během té první partie teprve pořádně zacvaknou. Takže vysvětlit mozkožrouta snadné je. Hrát ho dobře to už ale tak snadné není. A jak jsem říkala, že moje cesta k němu nebyla jednoduchá, tak já jsem totiž jednou, pouze jednou, loni v létě, hrála tu původní krabičku, co u nás vyšla, protože všichni o tom mluvili, tak jsem si to taky chtěla vyzkoušet, zjistit, co s tím jako všichni mají. Jednou jsem si to zahrála a říkala jsem si, jako co to sakra je. Prostě spousta náhody, pár kartiček, teď tam ještě byla klíčová slova, která se musela dohledávat v pravidlech, protože tam nebyly lama kartičky, kdyby to bylo nějak jako přehledně vysvětlené a já jsem nebyla schopná si ta klíčová slova zapamatovat, což je můj problém, toho jsem si vědomá, to není problém té hry. Ale prostě jsem si to zahrála jednou, řekla jsem si, stačí. A kdyby mi kluci z Rexher teď neposlali tyhle dvě krabičky, tak bych se pravděpodobně už k Moskožroutovi nikdy nevrátila. Ale já jsem moc ráda, že to udělali. Protože jsem docela rychle pochopila, že Moskožrout má opravdu strmou učící křivku. Když jsme se s přítelem vrhli do první partie, a myslím, že první jsme hráli tu evoluci, tak po té první partii, která nám zabrala asi jenom 8 minut, tak on taky se přesně tvářil, co to jako bylo, když jsem s tím nemohu vůbec nic dělat, to mě vůbec nebavilo. Ale já, jak už jsem přece jenom jako z toho léta měla náskok té jedné partie, tak už jsem tam začínala jako trošku vidět, že ta klíčová slova na těch kartách by se mohla nějak jako dobře kombit a říkala jsem, hele, pojď prostě, dáme to ještě jednou. No, a druhá hra už trvala 20 minut, třetí hra trvala 30 minut, a tam jsme se tak nějak zastavili, protože právě. Vy se potřebujete s těmi kartami v té krabičce seznámit. Teprve když se s nimi seznámíte, na což stačí bez problému, tři, možná čtyři partie, tak teprve potom mezi nimi začnete vidět ta super komba, ty synergie a začne vám to dávat smysl a začne vám to celé v té hlavě fungovat. A naučíte se vlastně nad tou hrou přemýšlet. Takže já jsem ráda, že jsem routům dala znovu šanci. Protože právě ta hra jako věrně dostává svému jménu. Ona se jmenuje Moskožroucice, protože jako v ní jsou karty Moskožrouta. Ale mně přijde, že jako mi to v reálu ten mozek fakt žere, protože na to, že je to jenom pár kartiček s pár efekty, tak tam se toho dá vymyslet tolik. A fakt jako přemýšlet nad tím, jestli smím tuhle kartu zahrát, protože můj protihráč má ještě mozkožrouta a tím mi tu kartu může sebrat, ale já ji fakt potřebuju. No anebo to teda risknu a jako risknu to, že on mi sebere a já třeba na to budu reagovat nějakou jinou. A nebo si řeknu, ježiš, tak já nemám čím reagovat, tak teďka nemůžu zahrát a tak ji budu tak jako šetřit, ale tím zase i sebe připravuju ten její efekt. Prostě jako fakt na toho přemýšlení je tam hrozně moc. Dá se tam toho hrozně moc kombinovat. Takže jako znovu hratelnost za mě obrovská, protože než jako navnímáte všechny ty synergie mezi těmi kartami a obzvlášť tím, že v každé partii použijete tak asi půlku jako ze všech těch karet, co v té krabice jsou, tak rozhodně nemám strach, že tahle hra by se někdy ohrála. Pochvala i za interakci, protože právě furt budete řešit, když já tuhle kartu zahraju a ten protihráč mi ji vezme. Jak mě to ovlivní? Jak já na to pak budu moc reagovat. Jo? A je to prostě taková jako mind game, jo? prostě myšlenkový souboj a někdy trošku jako intrikánský souboj, protože třeba ten protihráč se bude bát vám tu kartu vzít, aby si toho mozkožrouta nevyplýtval, protože už má třeba posledního a a takhle by prostě podle mě dvojkovka z hlediska interakce mezi hráči měla vypadat. Téma je vtipné, přestože jde jako o karetní hru a asi jako nemáte pocit, že byste hráli za příšery, tak ty obrázky jsou vtipné a překlady názvů karet jsou taky super. A z hlediska komponent, když už jsem takhle narazila na tu grafiku, tak karty za mě jsou takové jako průměrné kvality, řekla bych, takže já jsem si je pro jistotu obalila, ale tady asi záleží jako na každém, jak to komu vyhovuje. Ještě jsem nezmínila náhodou a té je ve hře jako docela hodně tím, že je to karetní hra, nehrajete vždycky se všemi kartami. Ale právě tím, že máte ty moskožrouty a můžete si navzájem krást karty, tak to zajišťuje takový jako balans, jo? Protože když se třeba stane, že já bych měla nějakou super silnou kartu a zahrála jí, a příteli se hodila víc, no tak mi ji prostě čmajzne, pokud na to samozřejmě toho moskožrouta má. Ale jako ano, můžou vzniknout i situace, se kterými neuděláte fakt vůbec nic, ale na to, kolik jsem čekala, že těchto situací vznikat bude, jich je tam překvapivě málo. Takže, když bych to v své povídání měla celé nějak schrnout, tak za mě z mozkožroutů, v jakékoliv verzi, obrovské nadšení. Já hře jako tomu systému mozkožrouta dám 9 z 10 hvězdiček a to prostě jenom z toho důvodu, že tam jako je ta strmá učící křivka a ta potřeba vlastně pamatovat si určitá klíčová slova. Což třeba, jako mě to zase tak nevadí, ale přítel nebo i jako moje mamka, ta by si měla strašný problém, ta by si to prostě fakt nezapamatovala. A když si to někdo nezapamatuje, tak se mu ta hra prostě bude špatně hrát. Nebude v tom tak dobrý, jako někdo, kdo se potom už v těch kartách vyzná a bude tam ty synergie vidět. No a teď možná ještě by se teda jako slušelo porovnat zahranice evoluce versus zahranice věčnosti. Já jsem doufala, že vám budu moc povědět, že třeba tahle je lepší, tahle je horší, ale já to asi nedokážu, protože mně obě ty krabičky přijdou super, každá jinak tak to spíš vezmu tak jako obecně. Jo, protože za mě, pokud třeba jako s mozkožroutem zkušenosti nemáte vůbec a chtěli byste se vrhnout do některé z nich, tak osobně bych začala tou zahranice věčnosti. A to z toho důvodu, že asi ty efekty na kartách jsou jako trošku jednodušší. Nevznikalo nám tam třeba tolik jako dotazů při tom hraní a přišlo mi, že se do ní prostě s nás pronikalo. naopak, pokud byste chtěli jako jenom jednu z nich a chtěli byste co největší změny, tak se vrhněte do zahranice evoluce, protože právě ta možnost jako evolvovat, vyvíjet nějaké ty své příšerky jako je dostatečně jako zajímavá, je hodně jiná a je to docela výzva se proti těm evoluovaným příšerám potom ubránit. Se základním mozkožroutem vám to bohužel neporovnám, protože tím, že jsem hrála jednu partii, která už se mi víceméně vykouřila z hlavy, tak to se omlouvám, ale opravdu nezvládnu. A napište mi, jestli jste třeba mozkožrouta hráli, jestli jste taky měli takhle tu strmou učící křivku, o které jsem mluvila, že jste si jako při té první partii říkali, co to je, nebo jestli vás to třeba bavilo už rovnou od začátku a prostě tu učící křivku jsme takovou měli jenom my s přítelem. Já si to ráda potom přečtu. Mrkněte do popisu videa, jak nás můžete podpořit. Přidejte se na náš Patreon. Až budete nakupovat na Tlamě nebo na imagu hry, tak to udlejte před odkazy pod videem. Nebo nám pošlete nějaký milý komentář, nebo nám jenom olajkujte video. Za všechno z toho budeme rádi. Mějte se a smějte se a zase někdy. Ahoj!